na plakáte vedľa mňa. Nadávala som na to, že má čistejšiu pleť a teraz to už proste nič s tým neurobím, pretože je vedľa mňa naozaj Ilonka Čáková. Sme na jej krste albumu. Ilonka, ahoj. Ahoj, Kačo, musím říct, že máš krásnou pleť. A já myslím, že po tom mém deficitu spánku máš daleko krásnější pleť, takže neměj z toho problém. Prečo tu na? Prečo? Vlastně v Praze a vlastně v Bratislavě. To proto, že jsem dala dohromady československý tým a nechtěla jsem tím, jak si někomu vzít tu možnost přijít na to, na tu příjemnou akci a zažít tu příjemnou atmosféru. Takže proto i tady CDčko jako bebátko vzniklo z lásky a bude křtěno z lásky a já doufám, že se bude poslouchat i s láskou. Je tento album odlišný od toho předcházejícího? Toto album je naprosto odlišné od všech předcházejících albumů a tím chci jenom říct, že vlastně natočením této platně jsem ukončila jistou kapitolu ve své hudební kariéře a otváram novou. Tak jsme zvedaví všetci, aj určitě rytmikáči na toto album. Povedz nám úvodný single, ako sa volá? Úvodný single se volá Krásná. K tomu je aj videoklip, ano? K tomu je nový videoklip, ano. Ten teraz môžem povedať, že už po tomto rozhovore budete vidieť. Môžem? A okrem tohto videoklipu bude ešte nejaký, lebo myslím, že 12, áno, správne som si zapamätala, 12 pesničiek je tam, tak môžeme sa tešiť ešte na nejaké videoklipy. Ano, to určitě. Já doufám, že jí to udělá dobře tej platně a že se dostane tomu šťastnému vylosovanému. No, druhý single bude na písničku Babylon a k ní se bude točit taky videoklip, kdy přesně to nevím, ale hrozně se na to těším, protože bude v takovém duchu ala 80. léta, jakože diskotéka. Já doufám, že se mi podaří sehnat tady někde na Slovensku takový ten světelný parket z těch 70. 80. let. Hrozně se na to těším, protože bude to hrozná švanda, bude tam tancovat veľa lidí a já už se to konečně naučím. My jsme na to velmi zvedaví a pozrieme si videoklip, o kterém jsme hovorili. Ilona Čáková, Krásná. Odejít, už nejsem na pochybách, já dobře vím, že tě ztrácím, jsem taková a ty sám dobře víš, nic není jako dřív, chceš odejít, ona ty a ty a já. Ona je krásná, ona je krásná.
Ilonka, poprosím ťa teraz, aby si nám podpísala. Tak to pro forma jeden, ale podpíše všetky tri albumy.